Calgary 1988, třetí ve štafetě, Pavel Vance, teď na Šumavské 30. Pavle, ty jsi stále aktivní v běžeckém sportu, jak se na to díváš jako profesionál na Šumavskou 30? No tak já jsem hrozně rád, že tady vznikla další lokalita běžeckých závodů, protože si myslím, že časem tady může taky vyrůst nová Neumannová, nový Bauer. Samozřejmě ta cesta bude hrozně dlouhá, ale začali jsme tady lyžovat a hrozně dobře. Jak se ti líbí profil tratě a vůbec celá trať a zabezpečení a příprava Šumavské 30? Tak já myslím, že logistika a to zabezpečení, že je naprosto na skvělý úrovni. Co bych řekl profilu, já když jsem měl profil, tak jsem se projížděl autem, takže to bylo naprosto jednoduchý a snadný. Dneska jsem přihlášený do závodu, takže po závodu řeknu, co to je a mám z toho trošku růzu, že to bude hrozně těžký. Tak já myslím, že to nebude tak zlé. No jak se ti líbí Šumava? No tak Šumava je krásná, jako já se pocházím z Jizerských hor, kde Jizerky jsou takový, mají svůj ráz a Šumava zase je úplně o něčem jiným a pro mě to je bezvadný relax a říkám, taková panenská příroda, krásná. Tak hodně štěstí do závodu. Díky, ahoj.